Ahoj lidi, tady Luke a já vás vítám dneska u nového videa, trošku netradiční video na tomhle kanále, každopádně doporučuji si tohle video pustit, do pozadí vám tady teďka pojede Czech Bull Line, každopádně budu mluvit o něčem, co se týká tohle kanálu a celkově mě, takže budu moc rád, když si to vyslechnete a zase mě poznáte trošku v jiném světle. Jdeme na to. Takže na začátek bych rád začal s tím, co se vlastně teďka nějakou dobu děje a možná jste si to jako někteří všimli, každopádně zmínil jsem to na streamu, dával jsem to do příspěvku na komunitě, ale stále vidím to, že prostě videa mají více zhlédnutí, než vlastně ty příspěvky nebo streamy, protože na stream samozřejmě nemůžete dojít všichni, na příspěvky se třeba nekouknete, takže jsem si říkal, že natočím video, ať prostě máte informace, protože vás jako komunitu mám rád a nerad bych byl, abyste si třeba mysleli, že na vás jakoby nějakým způsobem kašlu, nebo že se snažím dělat ty videa horší a podobně. Takže, co se teďka v následující moment děje? Situace je taková, že z Czech Bull Line se zhruba 10.8. Tak nějak jakoby vypl s tím, že se dělá update, protože je potřeba na serveru pár věcí opravit, pár věcí se vylepšuje a samozřejmě prostě kluci potřebují mít čas na toto v klidu, bez toho, aniž by tam někdo hrál, prostě opravit, což chápu, takže server se vypl. Samozřejmě já jsem neměl přetočený žádný videa, jelikož jsem prostě tak nějak dovolenkoval hodně v červenci, takže jsem nepřetáčel na srpen a říkal jsem si, že jakoby server pojede, že to je v pohodě. No, každopádně stal se přesný opak, server teda nejede, já nemám žádný přetočený videa. Takže jsem udělal jednoduchou věc, stáhl jsem některý záznamy streamu, který měli třeba 1000 zhlédnutí a podobně, s tím, že jsem si říkal, že to asi moc lidí nevidělo a ty záznamy teďka vydávám. Je to zejména kvůli tomu, aby jsem tady tenhle kanál udržoval v nějakým režimu, protože to je to, co má YouTube rád, když je prostě kanál v režimu a on potom jakoby YouTube s tím takhle nějak pracuje, ten algoritmus, a zároveň jsem si říkal, že ne každý z vás ten stream třeba viděl a prostě rádi koukáte na moje videa, dost často píšete, že třeba u toho jíte nebo že prostě je to taková zábavná část vašeho dne, takže jsem se rozhodl, že jako budu vydávat dál, i když prostě ty videa nebudou až v takové kvalitě, abyste aspoň na něco mohli koukat ode mě a užili si to. Každopádně samozřejmě stream je něco jiného než video, to znamená, že prostě na tom streamu není vždycky prostě akce, ale spíš se tam jako kecá, odpovídám tam hlavně na otázky a podobně, tudíž prostě kdybych se stříhal akce z toho streamu, tak to video není ani 20-minutový, tudíž tam nechám prostě celý záznam streamu, že si můžete poslechnout, co jsem tam říkal, jak třeba mluvím a podobně. Ozvali se tam nějaký komentáře, že někdo třeba píše, že to je jako špatný, že se vám to moc nelíbí, že tam je někdo sprostý a podobně. Každopádně zase, jo, prostě je to stream, to znamená, že na tom streamu, když tam někdo prostě mluví sprostě a podobně, je to hodinový záznam, tak já prostě fakt nemám jakoby čas, dá se říct prostě hodinu poslouchat ten záznam a vystříhávat tam každý sprostý slovo nebo to pípat a podobně u videa. Prostě stream, nebo prostě natáčím hlavně ty akce, to znamená, že prostě když se něco stane, tak já to natáčím, tudíž u těch akcí jako nikdo prostě nemluví, protože se to prostě RP jako by to bylo v realitě, takže to je prostě seriózní. Ale samozřejmě, když pak jezdíme v autě, bloudíme městem a čekáme na nějakou akci, tak si prostě s klukama povídáme a občas tam spadne prostý slovo. Takže pokud tohle jako někomu vadí, tak za to se omlouvám, každopádně byl to jeden komentář, takže doufám, že to jakoby je přijatelný, protože zejména jakoby se tam zmiňuje jako slovo vole, ale myslím si, že jako v dnešní době lidi znají mnohem horší slova, takže tohle je jako v pohodě. Zároveň dost často taky slýchávám hate komentáře na to, že vlastně to, co RPíme je sračka, že prostě RP Česko v americkém městě je blbost, že nechápe někdo, jak nás to může bavit, že nám jako hrabe na hlavu a podobně. Upřímně z těch hate komentářů si asi nic nedělám, protože těch pozitivních komentářů a těch prostě zpráv od vás, že třeba se vám líbí můj content, že jste rádi za moje videa, že celkově máte rádi mě jako osobně, je několik a prostě když vidím, že prostě na 20 třeba hezkých komentářů je jeden komentář, který je prostě hate, tak si z toho upřímně nic nedělám, protože prostě hate byl a jakoby dá se říct, že prostě byl, je a bude. Jo, takže jako z tohohle si upřímně nic moc tak nějak nedělám. Ale chtěl jsem se prostě vyjádřit k tomu, jak to teďka je. Zároveň teda tady tímhle videem si oznámit to, že už mám jako poslední stream, který jako můžu vydat, což je za civilistu, takže se to pokusím sestříhat tak, aby tam byly jenom ty akce, protože tady ten stream se docela sestříhat dá.
A potom už vlastně nemám vůbec nic, potom už nemám ani ty streamy, ani žádný přetočený videa, nic. Každopádně bylo řečeno, že Czech Blue by se měl opravit do konce srpna, to znamená, že můj plán je následující takový, že bych si rád užil prostě zbytek prázdnin, já vzhledem tomu, že jdu na vysokou školu už teďka, tak budu nastupovat až 15. září, takže pokud doopravdy bude dodrženo slovo ze strany vedení Czech Blue, tak vlastně se server otevře teda nejpozději 1. září, to znamená, že potom mám v plánu hodně přetáčet videa, protože věřím tomu, že začátek na vysoké škole bude docela náročný, zvyknout si na ten režim a podobně, takže si chci přetočit prostě, že fakt třeba od toho 1. září do 15. budu točit každý den, abych prostě si přetočil klidně i 15 videí. Vím, že to je možná blbý přetáčet, že potom nejsem třeba schopný úplně reagovat na to, co si přejete, ale zároveň prostě si chci dát prostor na to, abych se na té škole tak nějak jako chytl a našel si v tom nějaký režim, takže doufám, že tohle to jako chápete, samozřejmě uvidíme, kdy se Czech Blue otevře, třeba se otevře později, takže jich přetočím jenom 7 těch videí, uvidíme. A zároveň teda s tím, že budu přetáčet, tak bych taky chtěl prostě aktivně začít streamovat, upřímně. Když to mám říct, jak to je popravdě, tak komunita na YouTube mně přijde velice jako fajn, jste strašně hodní, píšete fakt jako super zprávy a ta chuť jako pro vás dát ty streamy je veliká. Tudíž bych potom chtěl vlastně, když se server spustí, najít nějaký určitý režim, že prostě si vytvořím rozvrh ve škole, to se dělá až od 1. září taky, tím pádem jak se zapne server a budu vědět, že server jede, budu vědět, jaký mám rozvrh ve škole, kdy, jak a prostě proč budu muset být ve škole, tak potom vymyslím vlastně nějaký řád, jak to bude se streamem, abyste věděli, že třeba v úterý bude stream a v neděli bude stream, jo, nebo něco takového. Já prostě uvidím, jak to budu mít se školou. Každopádně vzhledem k tomu, že jsem na vysoké teďka, tak věřím, že ten systém bude jinačí, než když jsem byl teďka na střední. Nebudu mít tolik úkolů, nebudu mít prostě testy obden nebo každý den. To znamená, že prostě dá se říct, že budu chodit do školy, budu si dělat zápisky podobně, přijdu domů a budu mít klid, že prostě se budu učit až třeba za 2 měsíce na zkouškový, takže potom třeba budou vycházet jenom videa a podobně. Jo, takže když bych to měl shrnout, tak můj vlastně plán je takovej, že by vlastně bývaly videa, třeba 2 videa týdně, někdy 3, nebo takhle, 2 videa týdně by bývaly a 1 stream by byl, nebo 2, jo, takže buď 1 nebo 2 streamy a 2 videa určitě. A když by přišlo zkouškový období, kdybych se do školy musel začít učit a prostě věnovat se více škole, tak bych vlastně zrušil úplně streamy a místo toho by vycházely 3x a 4x týdně videa, abyste jakoby furt měli prostě 4, dá se říct, obsahy na tomhle kanále. Samozřejmě pokud se to nebude stíhat, tak bylo jenom 3 třeba, ale prostě ty 3 bych chtěl fakt držet jako minimum týdně. To je jakoby můj následující plán a teďka bych se chtěl jakoby vrhnout k nějakému poděkování, jelikož mně přijde, že opět zase jako když poděkuju na streamu, když poděkuju v příspěvcích, tak prostě ne každý z vás to vidí, ale chtěl bych vám moc poděkovat. Upřímně teďka jsem právě po dovolené v Budapešti, včera jsem se vracel, s kamarádama jsme tam byli na 3 dny a strašně jsem si to užil, jsou takový ty momenty na té dovolené jsou úplně chvíle, kdy si člověk řekne, že OK, pro tohle žiju, fakt to tam bylo krásný, moc jsem si to tam užil a strašně si vážím vlastně toho, že díky tomu, že vy sledujete tyhle videa na tomhle kanále, že vy vlastně mě podporujete, že si kupujete členství, posíláte super chat donaty a podobně, tak díky tomu já vlastně můžu vyrazit třeba takhle někam na dovolenou v 19 letech, jo, do zahraničí, někam se podívat, protože to byl jakoby velký můj sen. My jsme s rodičema vždycky jezdili jako jednou ročně třeba do Chorvatska a na stejné místo pořád, tudíž já jsem takový člověk, co třeba rád se podívá někam jinam, zažije nějaký jiné věci a právě jsem si říkal, že až budu starší, budu moct jezdit sám, takže jako chci hodně cestovat, což teď tento rok se daří, protože prostě nemám po žádné operaci, jsem jako zdravej, všechno je v pohodě, takže můžu díky tomu cestovat. A chtěl jsem vám zároveň prostě moc poděkovat, protože je mi 19, ale stále si uvědomuji to, že bez vás bych vlastně na tohle to neměl a samozřejmě jako za to může x faktorů, jo, prostě mám ještě nějaký jiný projekty, který dělám kromě YouTube, jo, dělám ještě jeden kanál, mám Twitch, jo, do toho prostě mám nějaký spolupráce, zároveň ještě mám svůj jako projekt, ve kterým jako učím prostě děti ve školách a podobně, takže jakoby těch peněz mi chodí jako dost a zároveň jakoby z různých míst, ale prostě z tohohle kanálu taky něco chodí, je to kanál, kterým jsem teďka jakoby nejvíc aktivní a zároveň ta komunita je tady jakoby velice aktivní
A takže prostě jsem vám chtěl takhle jako moc poděkovat. Velice si vážím vaší aktivity, podpory, hezkých komentářů, jak říkám, je to prostě strašně fajn, když prostě napíšete něco hezkého do komentářů, takže kdybyste třeba chtěli dneska něco napsat, tak určitě můžete. Budu za to moc rád, když si jako zase přečtu nějaký hezký komentáře, jak říkám, jo, je to, ono se to nezdá, možná si třeba myslíte si, že to nečtu nebo něco, já se snažím fakt číst ty komentáře, jenomže vlastně přijde třeba komentář na video, který je 6 měsíců starý, pak přijde na měsíc starý video a podobně, takže já nestíhám prostě všechny ty videa rozklikávat, všechny číst, ale třeba jednou za čas se k tomu dostanu, že se třeba k těm videím vrátím a prostě podívám se, že všechno čtu, třeba už na to neodpovím, ale všechno si fakt čtu, snažím se všechno přečíst, o všem jako vědět a všem vám jako nějakým způsobem jako poděkovat, nebo vážím si toho. A je to fakt strašně důležitý psat ty hezký komentáře, takže pokud je jako píšete, tak za to moc děkuju, pokud ne, ale líbí se vám videa, tak určitě třeba neváhejte, napište jenom třeba hezké video nebo něco, protože fakt mi to pomáhá. Říkám, těch hate komentářů tam pár je, jo, většinou je to spíš na to, že teda lidi nadávají na danou hru, že vlastně hrajeme nějakou blbost, nebo že se jim to úplně nelíbí, jak my to hrajeme. Zároveň tam jsou třeba komentáře na to, že se lidem úplně nelíbí, že třeba, nevím, jo, že prostě fakt, že hrajeme prostě 5M a hrajeme tam za Česko a podobně. Což na jednu stranu jsem jako rád, že ty hate komentáře jsou na tohle, protože to je za mě úplná hloupost, když to někdo píše, když někdo komentuje tady tohle, prostě pokud se jim to nelíbí, tak mají to video vypnout a nedívat se na to. Já si osobně myslím, že to je každýho věc, co si hraje, a jestli hrajete hru, kde farmaříte, nebo jestli hrajete hru, kde jezdíte s kamionem, po případě hrajete právě 5M, kde si hrajete na policajta, za mě, to je každýho věc. No a tak, no, jako jsem rád upřímně, že ty hate komentáře nejsou na můj osobu, jako zatím doufám, že možná jsem to jenom nepřečetl někde, ale doufám, že prostě nejsou nějaký hate komentáře, nebo že si někdo nemyslí něco špatného o mně. To je upřímně jako pro mě strašně důležitý, každopádně vzhledem tomu, že na sociálních sítích už jsem nějakou dobu, tak vím, že se člověk může chovat jakýmkoliv způsobem, může být jakkoliv vhodnej, snažit se dělat pro tu komunitu první, poslední, ale stejně se najde vždycky někdo, kdo prostě mu řekne, že je třeba idiot, nebo prostě, že ho nemá rád a podobně. Každopádně já se fakt snažím vám jako dokazovat, říkat, že si toho vážím, protože je tomu tak. A upřímně velice hodněkrát jsem v životě zažil, jinak já tohle video chci vydat nesestříhaný, jo, takže když se přeřeknu, tak se přeřeknu, prostě bude to nesestříhaný, ať víte moje pravý pocity a tohle. Hodněkrát v životě se mi stalo, že prostě jsem zažil nějaký vrcholy, kde jsem se měl fakt jako dobře, dařilo se mi podobně, a hodněkrát jsem prostě zažil nějaký pády, kdy jsem byl fakt dole, nedařilo se mi a podobně. A vždycky, když se člověk nachází dole na tom dně a prostě cítí se fakt vyčerpaný, špatně, že se mu nedaří a podobně, tak si uvědomí, že si moc nevážil toho, když byl nahoře. A ono nejhezčí je na tom to, že vy nikdy nevíte, kdy jste nahoře, ale víte moc dobře, když jste dole. Protože prostě nahoře si to užíváte a nenapadne vás, že tohle je vrchol vaší kariéry. A když jste dole, tak to jako velice pocítíte, protože on ten pád na zem docela bolí. Takže já se snažím fakt prostě děkovat, vážit si toho, co pro mě děláte, protože nikdy nevím, kdy to skončí. Je možný, že prostě vás to přestane bavit a odejdete z tohohle kanálu. Je možný, že prostě YouTube algoritmus se obrátí proti mně a přestane tyhle videa doporučovat. Je možný, že prostě já vás přestanu bavit, videa vás přestanou bavit, server nebude nebo něco. Takže se prostě snažím se do té doby jakoby vážit toho, že jste tady pro mě, že sledujete tyhle videa, že se vám to líbí a že píšete takhle pozitivní komentáře. Za to jsem vám chtěl moc poděkovat. A jinak, kdyby se vám třeba líbily tady tyhle kecací videa, určitě to nechci dělat na tomhle kanále, chci tady asi pořád držet Czech Bull prostě takový, jaký je. Každopádně zároveň bych chtěl třeba udělat nějaký kecací kanál, takže pokud se vám líbí třeba tyhle povídací videa, že se vám dobře poslouchám, tak to určitě napište do komentářů, já udělám klidně na tohle jiný kanál, protože mám jako spoustu témat, spoustu věcí, o kterých bych si rád popovídal, jenom tak prostě do monitoru, a třeba to někomu pomůže, třeba si to někdo pustí k jídlu a bude mít aspoň co poslouchat a podobně. Jinak fotky z Budapešti, z dovolené jsem dal na Instagram, takže vám Instagram nebo ten příspěvek hodím do komentářů, připnu ho tam, že kdyby někoho zajímalo, jak jsem se měl na dovolené, kde jsem všude byl
a chcete vidět nějaký fotky, tak se můžete prokliknout dole v komentářích přes ten odkaz Instagramovej a můžete tam hodit lajčík nebo třeba nějaký hezký komentář, budu za to moc rád. A tak no, takže co jsem tímhle videem chtěl zatím říct, je to, že si velice vážím vaší podpory a za to, jak dobrá komunista jste, za to vám strašně moc děkuju. Zároveň prostě si uvědomuji, že to, co mám, to, co prožíváme, díky vám, takže velký díky patří hlavně vám jako komunitě. Druhá věc je, že prostě Czech Bull se stále opravuje, stále ještě se neví úplně přesně datum, kdy se opraví, ale je to tak nějak zhruba, tudíž prostě, abyste chápali, proč ty videa nejsou až tak úplně dobrý, jak jste zvyklí, proč třeba miniatury se opakují, protože nemůžu bohužel dělat ani miniatury a podobně. Takže jenom abyste věděli, že prostě neřekl jsem si, že na to kašlu, nesnažím se dělat horší videa, nesnažím se na tom rýžovat peníze, to není pravda, prostě snažím se jenom pro vás prostě něco vydávat, abyste měli na co koukat a zároveň jsem tady ten kanál úplně nespořbil tím, že prostě měsíc tady nebude aktivita, takže se snažím aspoň nějakým způsobem držet tu aktivitu, i přesto, že vím, že ty videa jsou horší, za což se chci prostě omluvit, protože sám prostě vím, že ty videa nejsou úplně ono, ale bohužel se s tím nedá nic dělat, takže doufám, že jako chápete moji situaci, v jaké se jako nacházím, že prostě kdyby to šlo, tak ty videa dělám lepší. Zároveň to je důvod, proč prostě třeba streamy nejsou tak často, určitě to není tím, že bych třeba nechtěl streamovat, určitě to není tím, že prostě mě nezajímáte, prostě jenom nemám kde streamovat, až bude Czech Bull opravený, tak zase budou streamy, jako byly předtím. Jo, děkuji všem, co si třeba platíte členství a podobně. A já doufám, že se brzo uvidíme na streamu nebo další premiéry nějakého videa. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud by vás ještě něco zajímalo, klidně něco napište do komentářů. Když se opraví Czech Bull, tak klidně můžeme natočit další vlastně povídací video. Takže pokud vás jako zajímá třeba něco o mně, od toho, kolik mi je let, po nějaký zajímavosti o mě, jestli vás třeba zajímá něco, co jsem někdy dělal za sporty, nebo co dělám teďka ve svém životě a podobně, tak napište do komentářů, milé rád vám na to odpovím. Mějte se hezky a uvidíme se příště. Ahoj.